nahrávalo. Takže ještě jedno. Dneska budeme mít kobědu kuřátko, který jsem teda koupila v předchozím vlogu. Taky pečený brambory, jenom jsem vzala zase dvě, protože Melony určitě si dá rýži, tak jestli se se mnou dá majky, to si taky nejsem jistá. Takže rozkrájeme jenom dvě, olivový olej, koření a na pečící papír dám péci k tomu. Pokoušíme se tady tak nějak jako mít okna. Tady mám velkou pomocnici opět. A ty okna se strašně špatně jmenujou, protože oni to jsou takovýhle malý otvory a to se vlastně na kličku otvírá, zavírá zevnitř. Jsou to takový jako místní okna, co mají všichni. Podle mě to je kvůli hurikánům. Oni úplně netěsnějí, tady nemusí úplně těsnit, že jo? Tady teplo neutíká. No a tím pádem se úplně všude krásně nedostanete. Na fish. Takhle na ní prší, jo. Ty si na všechny nakreslila kapičky. Na všechny zmoknou, zvířátka. Kdyby si měla kreslit deštník. Myslíš, Meli, že mám vzít deštník, jo? No je to takový. Jsem tam kapka, ale mi se s ním tak nechce tahat. Moskýto. Komára jsem tady zabila teď. Dobré ráno, já vás zdravím u nového vlogu. Dneska máme sobotu. Ráno, akorát se chystáme, jdeme na pláž, akorát jsme dorazili sem na parkoviště, Mistina už vylítla z tašky. Takže jdu vyvenčit holky. Mistička, to je pro pejsky, tu tam nech Melonko, prosím, nech to tam. Akorát jsme došli tady pod střechu jednoho baru. Začalo trošku mrholit. Tak tady počkáme, viď, než se to přeprší. Já nevím, jestli ty kapičky vidíte periférně proti tomu sluníčku nebo ne. Ale třeba vám to ukážu tady takhle na baru. Tady vlastně taky můžu. Je kapou. Tady na baru. Tak počkáme chvilku, nás to přeprší. No prší, viď? Prší. My jsme schovaný, na nás neprší. Počkáme, až to přejde. Tam slepičky, viď? Jdeš na kládu. Počkej, mokrá, mamka ti dá ruku. Tak šup, můžeš. Máš boty, tak můžeš, když je mokrá, jenom na ní nesedej, ale botama můžeš. Boty nebudou mokrý, neboj. Kopy. Nápad. Tak se nám podařilo nezmoknout, ale to bylo dneska, to bylo pár kapiček.
takže by se ani nic nestalo. Chci vám říct, že včera celý den, celou noc, neskutečný křiče přišel. Neskutečně mě bolí břicho. Majky mi říká, jestli to nejsou zaražený prdy. Oni, jako já se směju, ale oni bolají teda nehorázně, to všichni víme. Ale to si nemyslím. Já jsem dělala takovou stupiditu. Rychle jsem si ohřívala jídlo, oběd. A samozřejmě jsem si nadala jak maso, rýži, jo, tak i prostě ten zelený salát a mezi to i čerstvý špenát. A strčila jsem to do mikrovlnky. Na minutu. Vyndala jsem to z mikrovlnky a hned jak jsem to vyndávala, tak jsem si uvědomila, ty blbko, ty jsi tam dala čerstvou zeleninu ohřát, jo. To neřešila, prostě jsem to snědla. No a pak později od odpoledne prostě hrozný bolesti křiče přišel. A já si myslím, že buď to je tím, jak jsem ohřála ten čerstvý salát a mezi to čerstvý špenát. A nebo že jak jsem si ten salát a špenát myla pod vodou, tak jsem si ho nemyla pod vodou z PET lahve, ale prostě normálně v umyvadle, že jo. A my jinak na všechno používáme, co dáváme do sebe, vodu z PET lahve, že jo. Nebo vodu převařenou. Takže jedno z toho si myslím, že mi to udělalo. Ale holky, to je teda peklo. Jako teď už to začíná být lepší. A nechtěla bych zase, aby se mi udělala úplně zle, protože dneska máme akci od 10:30, jdeme tady zase do místní knihovny. Téma je deskové hry a bude tam prostě, budou tam dětičky, budou se tam hrát deskové hry. Melonka jim ještě teda ne, rozumí, že jo, ale prostě vemu jí tam do kolektivu a bude se tam zase číst nějaká pohádka a vyprávět se o tom, o hrách a tak. No, jde tam právě jedna známá i se synkem, my jsme u nich byli předevčírem na návštěvě, tak jsme měli taky takový hezký odpoledne, no a dneska bychom se měli vidět tam. Včera jsem koupila už letenku zpátky do Čech, poletíme v červnu s Malonkou a s Mistinkou, teda necháme tady teď už zase chvíli samotného. A jedeme si užít opět léto s babí, s dědou. Pojď si vybrat, co si vemeš za oblečky, jo? Vemeš si tady tu sukinku nebo kalhotky si vemeš? Musíme mít tady ty kalotky. Nebo tady ty kalotky. Sukinku si vemeš? Tohle sukinku si vemeš, jo? My už jsme teď vypravený a vyrážíme teda do té knihovny, je 10:30 asi. Hejte, holky, furt mě to břicho tak nějak jako občas křeče, takže jsem toho moc nesnědla, prostě jeden takový jako, říkají tomu Johnny Cake, je to něco jako náš rohlík, bych řekla. Ani to kafe jsem si fakt jako nedala, jenom jsem na vodě. Hlásím se takhle později, jsou 4 odpoledne, ale musím říct, že mě prostě fakt jako není dobře. Takže v knihovně jsme byli asi hodinu, Malonka pak stejně chtěla jít taky domů, takže jsme asi ve 12 přijeli, ještě jsme zajeli do obchodu jí pro jogurty. A mezi tím mi Malonka usnula, takže jsem jí pak přenesla. Vstávali jsme, já jsem si lehla, já jsem teda nespala, ale lehla jsem si taky. Teď jsme byli tady před apartmánem chvíli, já jsem otírala kytkám listy. Teď ještě Majky s Milonkou v autě, jí baví si hrát v autě a pak půjdeme akorát na večer se vyvenčit na pláž, takže dneska jsem fakt jako nic nějak nevlogovala, protože není energie. Co to je? Bol. Já dneska jsem si dala trénink rukou a dělám si tady tofu, olivový olej, curry, sůl, trošku česneku. Dělám si tady k tomu salát ještě.
A mám z rýžovaru čerstvou rýžičku jasmínovou. Melonce tady dělám pasta, jestli si dá. Mají tady kuřátko ze včerejška, oberu trochu z toho i mistyně a mistyna tady má ještě rýži z předchozích dnů, i když fakt jí zase dávám jenom trošku, protože mi přijde, že jakmile jí dám víc sacharidů, tak se mi zakulí. Asi opravdu ty vykastrovaný psy, hlavně jenom maso a tuk. Mám umytou hlavu a udělala jsem si scrub. Zatím zdárně dodržuji své předsevzetí, ale taky máme pořád téměř začátek roku, že jo? Začátek února, takže vidíme v polovině, jestli to tak bude. Takhle nějak už vypadá finální verze mého oběda. Tofu, rýže, majonéza a salát. Vidíte, že to úplně malá porce není, ale když se jí takový čistý potraviny, tak se toho může sníst celkem dost. Já už tady připravuju na dnešní ovídek dýni a rybičku, co si dáme s melonkou. Máme ještě v lednici rýži. No a kdyby melonka nechtěla, tak to zachrání páreček, protože když jí něco nejede, tak řekne, že chce páreček. Vždycky naber písek a zasypej to tam, jo? Zasypeme to tam ke kytičce. To nevadí, mamka to zamete, melonko. Tady máme pak zametáček. Smetáček, tak to mamka pak zamete, jo? To nevadí, že jsi to vysypala. Správně, takhle. Ano. Hezky to tam. Mamka teď? Tak mamka. Tak. A ještě... Hezky všechny ty díry tam zasypat. Tenhle ten vlog, abych zase na to nezapomněla, už je večer, teď jsem akorát dokoupala melonku, já už jsem taky po sprše, ještě jsem si teď měla obličej a už půjdeme za chvíli koukat jenom tak jako na telku, válet se a spát, takže já vám děkuju za shlédnutí tohohle vlogu, děkuju vám za komentáře, že vás tyhle ty obyčejný vlogy bavěj, protože to je jediné, co já tady jako nějak tak můžu točit. Tak snad vás i tenhle bude bavit, je to zase sestřih z víkendu našich ostrovních dnů. Tak se mějte hezky a aloha z ostrova, uvidíme se zase příště. Ahoj!